Mami. Tatranku do kapsy. Já jsem má snad. Chcete taky tatranku? No tak to jste hodný teda. My se moc omlouváme, my jsme nechtěli. To nemá cenu tohle to dělat takové věci. Co máme s mamince, ne? Vždycky nemáme s ním nic společného právě. To jste zabil. Větší moukařka to bylo. Vysváděj za nic. To taky ne? Já ne, já ani nic. Já jsem to neznáme. Jo, jasný. Ono tohle to není poprvé tohleto. Taky holky nějaký házeli do okna tady. Rozbili okno. Jo, hruškou. Já hrušky nejím ani. Tak se nedívte, že se rozhodl pán. To ne teda, musíme rozdělat. A proč jim sem házíte ty sečky? No. To je dobrý. No, každý dělá někdy teda jiný. To je o pubertečky. Mluvit mám už nedělal. Až tak? To neudělali dobře. Mně to je jedno, já tady nebydlu. Ten druhý bývá A já nic nevím. No, on už slyšel Eze. Jsem dobrá. Jsem dobrá. Jsi dobrá, no. Ta holka se nám teď omluvila.